Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 28. Je nadepsána části z celku. Otevřeme si první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat takovéhle zvláštní příklady. Úloha A. Jedna čtvrtina z jednoho kilogramu rovná se A v gramech. Tak pozor, takže tohle musíme nejdříve ty kilogramy převést na, na gramy. A víte, kolik gramů je jeden kilogram? O? Tisíc. Tisíc gramů, takže je to vlastně jedna čtvrtina z tisíce gramů. Vydělíme čtyřmi, to se rovná 250. 250 gramů. Ještě tady polovina z 12 kg a zase výsledek v gramech. Takže zrovna převedeme, takže když 1 kilogram 1000 gramů, 12 kg 12 000 gramů a je, má to být polovina, takže dělíme dvěma, to je jasný, to je 6000. No a tady jo, 3 čtvrtiny z 5 kilogramů, tak pozor a zase převedeno už na gramy. Takže nejdřív na gramy to je 5000 gramů, 5 kg, a teďka 3 čtvrtiny. Takže 3 x 1 čtvrtina 5000 děleno 4. Dokážete to? Pě, to je, to je 1250. No a když to bude 3 x tak to je 3000. 750 gramů. Tak, tohle byla ukázka Ačka. A já si myslím, že Bčko, Cčko a Dčko byste mohli zkusit sami. Ale pozor, tady jsou tuny kilogramy, litry, decilitry a metry centimetry. Tak si přerušte video a zkuste to. Tak jak vám to šlo? Podíváme se ještě aspoň na ty první vždycky. Jedna pětina z jedné tuny kilogramů. Zase základní znalost. Jedna tuna, kolik je kilogramů? Víme. Tisíc. Tisíc kilogramů. Takže jedna pětina děleno pěti dvěstě. Jeden litr decilitru, ale my chceme polovinu. Takže decilitry, deci, slyšíme 10. Takže to je 10 decilitrů, decilitrů, polovina 5 decilitrů, no a jedna čtvrtina z jednoho metru centimetry, takže to víme, že je to 100 cm 1 metr a čtvrtina děleno čtyřmi rovná se 25. Tak a podíváme se na ta řešení. Jo, tady jsem se do toho nezamotal. A jak jsme se dostali tady k těm 6 tisícům? No, takže tady to bylo 10 tisíc kilogramů, jo, 3 krát jedna pětina a to je 2000. Takže to je, tak se dostali k 6000. Jak se dostali tady k 90, takže to jsou tři čtvrtiny, takže třikrát jedna čtvrtina převedl 12 litrů na decilitry, 120, takže to je 30. Jo? 120 děleno 3 krát jedna čtvrtina. No a tady to byly centimetry, metry, takže to máme dvakrát. 1200 děleno 6, takže to máme 200. Takhle jsme se dostali k těmhle výsledku. Pochopili jste? Tak to jsem rád. Ono to úplně lehké cvičení nebylo.